Petr Hájek v prvním kole podal Hovlnýrse Osmanovi z nizozemského posadek 2x4-6. Tak Petře, co tam dnes chybělo? Chybělo tam asi úplně všechno. Jak minulý týden, tak mi našel opět druhý servis. Zbytečně jsem ztrácel přes ten druhý servis body. Ze začátku jsem netrefoval zrovna od čistě údery a pokaždé, když jsem to měl 4-5 a servis, tak jsem si ho prohrál. Ne? Soupeř vám hned na konci prvního setu sebral podání, díky čemu celý ten set vyhrál, tak mohl tohle být ten zlomový okamžik? Tak určitě, samozřejmě, když si prohrajete servis za 104-5, tak si prohrajete, tak prohrajete set, takže většinou to je ten zlomový okamžik a bohužel jsem tam nezahrál dobře ani v jednom setu. I přesto, že se prohrál po dvou setech, tak ten duel působil vyrovnaně. Tak v čem byl ten soupeř nakonec o ten kruček lepší? Tak jak říkám, no, ten průběh těch setů byl vyrovnaný, ale bohužel jak přišla vždycky ta koncovka, tak jsem to neustál a ten servis jsem si prohrál, on tam zahrál dobře a já jsem nepředvedl to, co jsem měl. Ve druhém setu jste několik svých podání proměnil Vesa, tak cítil jste, že o to své podání budete moct opřít a že by mohl přijít do zlomu tkání a že byste ho nakonec mohl dovést do vítězného konce? Já tam byl víceméně hned na začátku minus break, pak se mi ho povedlo breaknout zpátky, pak jsem si uhrál pár servisů docela lehce, tak samozřejmě, že jsem byl hrát, pomohlo mi to, ale pak přišla koncovka a opět to nevyšlo. Tak na závěr, budeme vás moc vidět v nejbližší době na nějakých dalších turnajích? Mám v plánu jet Milovice a Říčany, takže tam. Děkuji vám.